Čau. Nazdar. Chceš nakreslit? Chceš nakreslit? Jasný. Jsem v tom dost dobrý. Jsem v tom dost dobrý. To věřím. To uvidíš, že ten kouš tě krásně nakreslí, co za tvůj šišku na ten papír vykreslí. Tak pojď, Davidku, jdeme na to. Seš tam už se nemůže dočkat, protože tam ani vteřinu, kámo, nemůže počkat. Hele, hele, Husko, hezky tam počkej. Dobrý, je to dobrý. Řekni, teď uvidíš Leonarda da Vinci. Teď uvidíš Leonarda da Vinci. Tak to ukáž, Davide. Jsi David, ne? Kde jsi vzala moje jméno? Řekni, směj se, samice! Směj se, samice. Pořádně, vyceň zoubky! Pořádně vyceň zoubky. Tak. Usmívej se do kamery, ať to můžu nakreslit. Usmívej se do kamery, ať to můžu nakreslit. To je vončo, to je vončo! To je vončo, to je vončo. Vykul očíčka! Vykul očíčka. Pořádně, vykuluje. Pořádně, vykuluje. Tak. Ty předtím jako skipu. Tak. Řekni, omyl. Omyl. Kdybych tě viděl, to by se nikdy už neudělal. Kdybych tě viděl, tak to už bych nikdy neudělal. To byla náhoda. To byla náhoda. Mě ujel prst na myšce. Mě ujel prst na myšce. Zeptej se jí třeba, jak jsi dneska vyspala? Jak jsi dneska vyspala? Já jsem měla spát? No, mohla bys. No, mohla bys. A co ty? Já jsem se vyspala nádherně. Jak jsi vyspala ty? Jak jsi vyspala ty? Ty jsi nespala. Nespala? Ne. Já jsem neměla s kým. Řekni, kdybych tam byl, už bys si věděla. Kdybych tam byl, už bys věděla. Jakoby, mám kluka, ale dobrý. Řekni, omlouvám se, jsem to nemyslel. Omlouvám se, tak jsem to nemyslel. Beru zpět. Ne. Beru zpět. Co ty už jsi snažil nějakou pořádnou štěku? Řekni, že neumíš chytat ryby, tak nevíš moc. Já neumím chytat ryby moc, mě to nejde, mě to nikdy nešlo. Moje znamení, že ryba? Tak tebe bych se ulovil, ale. Tebe bych ale ulovil. Davide, řekni, ponožky se perou na 30 stupňů. Ponožky se perou na 30 stupňů. Tak, pojď na to, už se nemůžu dočkat. Řekni, dry. Dry. Zwei. Zwei. Ein. Ty máte. Příště se více usmívej a udělám ti hezkou pusu. Příště se hezky usmívej a udělám ti hezkou pusu. Čau. Ahoj. Jak se máš? Jak se máš? Mám se fajn, co ty? Máš hezký úsměv. Víc fajn. Máš hezký úsměv. Děkuji. A krásné zoubky. A krásné zoubky. Čistím se každý den. Jo, je to vidět. Je to vidět. To pořádný zubiska. Pořádný zubiska. Můžu tě nakreslit. Můžeš. Jo! Řekni, dostal jsem za úkol nakreslit nějaký tři hezký holky. Dostal jsem za úkol nakreslit nějaký tři hezký holky. Tak ty jsi ta jedna z nich. Tak ty jsi ta jedna z nich. Tak to je mi potěšení. Mě taky. Mě taky. Řekni, ojojoj. Ojojoj. Doprala mi pračka, řekni. Doprala mi pračka. A co to různý pověsi? Nevadí, když budeš vypadat jako Lego panáček. Nevadí. Já jsem vždycky miloval Lego. Kamo, jo, řekni, Lego je fajn. Snad to prádlo v té práce nezatuchne. Řekni, snad to prádlo. Snad to prádlo v té práce nezatuchlo. To bych nechtěl, aby to smrdělo. To je strašně bolí břeho. Kam, mě už bolí bránice, tyjo. Řekni, jak jsi se naučila takhle s tím obočím hejbat? Jak jsi se naučila takhle s tím obočím hejbat? Ani nevím. To je to přirozený talent. Já to umím jenom takhle. Mega požmoulal. Ani jako neuděláš tohle? Ne, takhle. Počkej, já mám tady velkou helmu, to chci taky vyzkoušet, počkej. Ne. Možná? Kámo, myslíte si, umíš hýbat ouškama? Umíš hýbat ušima? Neumím. Zkus to! Zkus to. To jako vážně nezvládnu asi. Řekni, o děsivé ouško, zahýbej se nám. O děsivé ouško, zahýbej se nám. Já si myslím, že jsi kámo hroznej pacient. Ty si myslíš, že jsem hroznej pacient, co? Ne, jsi prostě stranger. Řekni, vyprskni vodu. Řekni, dobrý čurek tam seslala. Dobrý čurek tam seslala. Pořádně si utřidu pusu. Dal bych se nějakou smaženou husu. A kdybych potkal tebe, tak pusu na pusu. Já taky. Řekni, líbím se ti? Líbím se ti. Koukni se na mě. Spíš máš pěkné oči. Aspoň něco. Aspoň něco.
jedno, co řekneš. Řekni, já za to nemůžu. Já za to nemůžu, já to mám tak od narození. Neřekni, já za to nemůžu, to kořen. Za to nemůžu, to kořen. Máš hezký řasy. Děkuji. Rád bych sem vedle tebe vzpomínal na starý časy. Rád bych vedle tebe vzpomínal na starý dobrý časy. Jsi skladatel, ne? Řekni, jsem skladatel básní. Já jsem skladatel básní. A nejradši mám, když mám... Tak myslíš básně. Mokro v dásních. A nejradši mám, když mám mokro v dásních. Já tak, ale... Já vždycky nejradši, když máš prostě sucho v puse. A nebo když běháš do školy klusem. Nebo když běhám do školy klusem. A nestíhám jít za autobusem. Nestíhám jít... Kamut. Dámy a pánové, máme tady takovou maličkou, kratičkou, nečekanou vsuvečku. Slečnu, kterou jste viděl vlastně v minulém záběru, tak ji do toho zavala mamina a ten hovory tam totálně spadnou. Slečno, my tady společně s Davídkem, my jsme ti velice rádi představili, co ti ten koloušek krásného nakresl. Dámy a pánové, usaďte se, teď přichází Davidův krásný, mystický, emotivní výtvor. Davide! Slečno, já doufám, tento obrázek si zarámuješ. Pokud chceš, napiš Davidovi a on ti ho s radostí pošle. Tady Davide, to pro můj Instagram. Davide, jak bys ještě krátce jakoby popsal ten svůj obrázek? Jakoby, co bys tam jako trošku jako tak vypíchnul? Já bych samozřejmě vypíchnul nejvíc ten krásný tvar hlavy, který připomíná Lego panáčka. Taková čtvercová šošolka, Davidku. Ale kámo, ten nosanek, ty nosní dírky, to jsou pořádný fučáci a ta tlamička, to vypadá, kdyby měla chudinka zdrátovanou pusinku, to a ty uši, legendární. Bobočí takový hezky chlapský a ta šošole, nádherná. Davídku, skvělá práce. Jděte přátelé, všichni lajkoš a sdělejte videjko. Děkujeme moc. Čau. Čau. Kámo, jste jestli chrápete v nějaký chatrči nebo kde? Chrápete v nějaký chatrči nebo kde jste? Už další. To je podkroví, to je podkroví. Podkroví Lighthouse nebo? No. Hele, je možný, že tě od někud znám. No to nevím, možná ze základky. No, tak ne. Myslím, že totiž slyším někoho podobné, jako někoho z Instagramu, nebo tak. Z družiny. No určitě. Jako... Z porodnice, ne? No, jasně, třeba. Jo, my jsme určitě omyl. Řekni, proč si myslíte, že jsou omyl. Proč si myslíte, že jste omyl? Protože jsem na Valentína. Kámo, říkaj, ať vezme tu palici a narve na tu kameru, kámo. Vem tu palici a narve na tu kameru. Cože? Ať vezmeš palici a narveš ji na kameru. Jsi takový bolohlavoň. A proč si myslíš, že mě znáš? Třeba před půl rokem na Instagramu nějakého týpka, on byl jako... Fakt, on tam měl třeba jako 30 000 sledujících a prostě jako by nebyl známý, ale prostě jenom tohle. A najdi ho, já bych ho chtěl vidět. Já možná vím, kdo to byl. A nestřel třeba nějakému youtuberovi, jakože nevídaným kořenovi třeba. No. Jo, to je on. No, já tady hledám, no, že někdo... našeho tady. No. Pro bože, já ho jednou potkala, když jsem byla do školy. Já jsem pak nestihla jako na hodinu. Já jsem s ním fotila a on jako, nevím, přijel z nějaký party, prostě byl úplně unavený. No totiž on bydlí jako tady v našem městě. Můžu typovat, kde bydlí ty holky? No, typuji. No. Počkej, to se nabětíme, řekni. No, podívejte se pořádně na kameru. A řekni, kde podle mě bydlíte? Vy podle mě bydlíte. Ještě holku si dívej. Vy jako holky ze... On to si dělal. Jak to víš? Tak, já jsem to trefil. What the fuck? Škola čar a kouzel, šťávo. Jaký máte názor na toho kořena? Jako ho nesleduju, já jsem se s ním chtěla vyfotit, abych mohla flexit na svůj zakomplexovanou třídu. A já když jsem byla menší, tak jako mi se strašně líbil třeba. Fakt jako úplně, fakt strašně moc. Počkej, chceš Instagram toho týpka, jak je ti podobnej? Mhm. Tak jo, on to tam nejde napsat, tak počkej, tak já ti to řeknu. Tak mi to nadiktuj. Jo, takže Dave, Hosek, prostě dohromady. Já se na ně zkusím podívat, jo. To je fakt jako kupírák, jako. Počkej, tu fotku. Já jsem si myslela, že to seš ty právě, protože on to má taky takhle v pokoji, úplně. Co to je z***nta? Vždyť to mě není vůbec podobnej. To je úplně kopírák. Řekni, co to je za trubku? Co to je za trubku? To mi není vůbec podobnej. Je úplně stejně jak ty. Podlahu, ne, není. Tím bych třeba ani nevytřel podlahu. Tenhle, že je mi podobnej, jo. No. Já to neříkám. Ty vole, mám to, pane bože. Kořen vás pozdravuje. Co? Co to je? Co? Ty zašel na tohle tou firmu, ne?
mě to nedošlo. A co? Já nevím, o co jde? Ten kluk mi nebyl podobnej, to jsem já ty šťávo. A on mu říká, co má říkat. To si děláš? Je to takový... Ale prostě... Chytila se jak ryba na návnadu. Ano, návnada. No a já jako na to nekoukala. To je to slovo, té větku, jsi šikovnej, Davidku. Návnada, to je ono, ty bejku. Tak řekni, že už tam nebydlí. Ale holky, on už tam nebydlí. Už se odstěhoval. No, a to ještě nevím kam. Kořen. Tady, jo. Aha.